Holky jsou připraveni ke svému pokusu a pojďte trošku podpořit. Domácí holky z Olešnic máme odstartované. Pojďte mezi dvě lepší kluky. Čas prvního pokusu. Opět na pravém proudu máme rozpojené C-čko a rozdělovačka už s tím tak trošku počíná a zapojuje. Vidíme, že to je rychlejší jak voda, ano. C-čko je zapojené, jenom jdejí dopředu. A máme se všechno, to je to čas lepší. Výsledný čas krásných 33 vteřin. A 72 sekund k tomu. Naprosto vyrovnané sestřiky na